Nazdar nerdi, vítám vás u nejnovějšího videa a po delší době tu máme opět kamerku, protože nám vyšel první trailer na seriál Book of Boba Fett. Seriál o jednom z nejslavnějších a fanoušky nejoblíbenějších lovců odměn všech dob Boba Fettovi. Konečně by měl dostat prostor, který po něm chtěli dlouhé roky fanoušci Hvězdných válek, kteří ho třeba už milují od Imperium vrací úder. Já bych se přiznal, nikdy jsem nebyl žádný extra velký fanoušek Boba Fetta, chápu proč ho většina lidí milovala, i přestože se v těch filmech sotva objevil. Mě ho tak trošku zkazila epizoda 6, kdy docela trapně umřel a nepřišel mi díky tomu tak moc oslnivý. No, Boba Fetta už jsme mohli vidět v druhé sérii Mandaloriana, kde vlastně se nám navrátil, získal od Manda, od Dina Djarina zpátky svůj zbroj a ve finále to vypadalo, že se dostane do Jabova paláce a stane se nějakým větším bossem podsvětí a zaujíme takovou Jabovou pozici na Tatooineu. Takže jsem opravdu zvědavý, jestli o tom bude ten seriál a čeho všeho možného se tam dočkáme. Seriál by měl vyjít teďka někdy v prosinci, tak nějak ve stejnou dobu, jak vycházely první dvě série Mandaloriana. Ano, ale nebojte se, Mandalorian třetí série bude, už se točí a měla by být v první polovině příštího roku. Každopádně tvůrci Mandaloriana asi potřebovali větší pauzu mezi druhou a třetí sérií, protože se tam tak trošku ukončila jeden příběhový oblouk, takže navázat na to a vymyslet, jak na to navázat scénaristicky, bylo asi složitější, takže Boba Fett dostal přednost, dostaneme tady jeho vedlejší příběh a já jsem fakt na něj zvědavej. Když jsem Bobu nikdy nějak moc nemusel, tak v Mandalorianovi mě docela dostal a dost jsem zvědavej na tento jeho příběh o tom, jak se stává bossem podsvětí. Jsem zvědavej i na Fennec, kterou hraje výborná herečka, kterou miluji už od agentu Shieldu. Nezapomeňte se ještě kouknout na stránku collectable.cz, kde si můžete najít hromadu sběratelských předmětů nejenom ze světa Star Wars, jsou tam sošky a figurky, které v Česku jinde nekoupíte. Když zadáte kód Algernon 5, dostanete 5% slevu a k tomu poštovné zdarma. A ještě jako bonus mě tím podpoříte těmi 5%, které jsou slevněné, což je super výhodné pro obě strany, takže snad tam najdete něco, co se vám zalíbí. Takže bez dalších okecávaček pojďme si rovnou pustit ten trailer a řekneme si k němu potom něco více. O! Podivný pavoučí robůtek, to vypadá jak stop motion animace. A? Jabův palác? Není to lovec odměn. No jo, Temuera Morrison. Tak. Vypadá drsně, vypadal drsně už Mandalorianovi. A s Fennec jsou v nějakém městečku. Aha, i Torian. Nice. Jsi tam sedí na trůnu. Westernová atmosféra, zase opět. To mám rád. Ten soundtrack se hodně povedl. Byli kapitáni pod Jabou. Má návrh? Tak co má velký v plánu? What prevents us all from killing you and taking what we want? Co jim zamezí, aby ho zabili? O, jaké štíty? Co jste neošílený pohled při zabíjení? Please. Speak freely. No a zjedná si nějaký ten pořádek? To se dozvíme, hádám, až 29. prosince, tyjo, až ke konci roku. No, trailer toho opravdu nic moc neprozradil, vlastně nám jenom potvrdil to, co jsme si mohli domnívat už z té podtitulkové scény po druhé sérii Mandaloriana. Boba se zaujme to Jabovo místo, získá si respekt a bude chtít, aby všichni vydělávali velký prachy. Takže bude si tu zjednávat v tom podsvětí tatooinským pořádek. Ten šílený pohled Bobby, jak zase někoho zabíjí, ten už jsme viděli v Mandalorianovi a je docela zvláštní, ale nějak extra mi nevadí. Jsem rád, že můžeme vidět i Temuera Morrisonu, jak pořádně hraje a nemá pořád jenom tu masku, i když doufám, že bude upřednostňovat nošení té masky, to mi k Bobovi jako k osobě tak nějak vždycky mnohem více dělo, než prostě, aby ji měl sundanou.
Já chápu, že třeba ten herec se chce projevit a tak dále, ale u Mandaloriana to v pohodě zvládli dvě série bez toho, aniž bychom viděli pořádně jeho obličej, takže si myslím, že tady by to mohli taky zvládnout. Různá technologie, která se tu objevuje, vypadá docela zajímavě, i když nejsem zvyklý na to, aby u Star Wars byl podobný druh štítu, nebo už jsem dlouho minimálně žádný takový podobný štít neviděl. Aspoň ne v téhle éře. Každopádně připomnělo mi to trošku ty vakantský štíty, jak tam měli ti hraničáři, to bylo docela dost tomu podobný. Lokace jsou takový jednoduchý, prostě Tatooine písečná planeta, což je na jednu stranu trochu škoda. Já si většinou stěžuju na to, když se ve Star Wars furt objevuje Tatooine, protože to má být prostě taková ta zapadlá planeta, kterých jsou desítky, co desítky, stovky v celé galaxii, ale pro tento zločinecký příběh to dává smysl, že se objevíme na Tatooineu, dává to i smysl pro Bobu Fetta, který znal Jabu. Jabba byl docela velký boss, podle kánonu víme, že i obchodoval prostě s Impériem a tak dále, takže si myslím, že naprosto v pohodě, že Boba tam chce zaujmout jeho místo, vydělat velký prachy a stát se tím šéfíkem. Strašně se mi líbí, že tu máme hromadu mimozemšťanů, že tu nemáme jenom samý lidi, protože to mě často štve na Star Wars hraných seriálech a filmech, že v hlavních rolích jsou furt jenom lidi a přitom by to mohlo být jenom třeba pojebanej zabrak, který vypadá jako člověk, jenom je trošku šedej a má rohy a tak dále, ale ne, prostě vždycky tam musí být lidi a tady vidíme i Toriana a vidíme tady spoustu jiných ras, nějaký Trendoshany a tak dále, který prostě už jsme viděli u Jabby v paláci a to je na jednu stranu strašně osvěžující a strašně super a je krásný vidět, že aspoň si myslím, že jsou to loutky nebo je to make-up, protože to vypadá extrémně uvěřitelně, není to žádný zbytečný CGI a to já extrémně kvituju a strašně mi to sedí a celkově jako vizuálně a produkčně tak ta show vypadá perfektně, jo. Je to Disney, ten prostě tam narve miliony peněz a tam asi není moc co víc rozebírat. Celkově se mi opět líbí ta westernová atmosféra, jak všichni víme, Star Wars vyšlo z westernu a z východních samurajských filmů, který vlastně ještě předcházeli westernovým filmům, takže super tady ten návrat ke kořenům, taková ta kombinace všemožných věcí, protože Star Wars prostě je, vezmu kousek tady tohohle z toho, kousek tady tohohle z toho, naházím to do jednoho hrdce, zamíchám a vznikne nám z toho zajímavý perfektní guláš. Takže v tomhle je to strašně super a fakt jako vypadá to fajnově. Nevypadá to jako nic extra geniálního, zásadního, výborného, ale prostě jako taková příjemná jednohubka o Bobovi a myslím si, že fanoušci Boby Fetta budou velmi, velmi nadšení. To je zhruba asi všechno, co k tomu tak můžu říct, moc jsme toho fakt neviděli, takže tady není nic moc co rozebírat, nic o čem spekulovat a jsem zvědavý, co všechno uvidíme. Doufám, že to nebude zase nějaká gigantická fanservisní jízda, už to, že je to vlastně seriál o Boba Fettovi je dostatečný fanservis, takže snad nám to snad dostaneme nějaký zajímavý zločinecký příběh a s pořádným napětím a zajímavou akcí. Dejte mi vědět, jak vám se líbil první trailer, co si o něm myslíte, jestli se na show těšíte, netěšíte, proč a tak dále. Takže budu rád za jakýkoliv komentář, budu rád, i když zanecháte like, případně dislike. Pokud dáte dislike, napište mi, co se vám na videu nelíbilo. A nakonec budu rád za odběr a zvoneček, aby vám neutekly nejnovější videa. Úplně nakonec bych chtěl ještě rád poděkovat všem, co jste to dokoukali až sem, protože vás je málo a hlavně mým úžasným, skvělým, dokonalým členům, jejichž jména můžete vidět tady běžet na obrazovce a nebýt nich, tak se můžu mnohem méně věnovat těmto videím, jestli vůbec. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a vidíme se někdy příště. Zdarec!